Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes to bude na téma Tier 6 střední americký prémiový tank původně z Battle Passu. Ovšem, jestli se v budoucnu bude prodávat někde za goldy nebo za peníze, to nevím, je to dost možné. Každopádně jedná se o šestkový americký střední premiák s tím, že tenhle ten stroj, který se nazývá M4A376 2TV Sherman, tak je to vlastně Easy 8 Sherman šestkový, přičemž ta číslovka 76 má značit 670 mm dělo, což je taková ta klasická rychlofluska, která je typická u Amiku, 115 alfa, takže skutečně malinká alfička, 128 penese základní municí, 177 na goldu. Z tohohle pohledu žádná velká hitparáda, ale doba nabíjení, jak vidíte, 3,3 sekundy, takže skutečně flušete to rychle, já tady se vším všudy 3,01 bez koly, s kolou samozřejmě to bude ještě lepší a nemám tady ani nabiják. To znamená, poškození za minutu není vůbec špatné u tohohle stroje, opět bez nabijáku, bez koly, 2290, zkrátka vy jste schopni ustřílet řadu nepřátel, což je určitě fajn. Přesnost 0,38 nevypadá nějak vábně, ale musím říci, že tohle dílo trefuje. Ono to je také tím, že ten stroj není úplně dvakrát rychlý, ale dokážete trefovat za jízdy. Na dálku bych řekl, že také je to OK, s tím, že vám nevadí jako jednou netrefit, protože vy jak rychle nabíjíte, tak stihnete dost často dát nepříteli, který zajíždí, ještě minimálně další ránu. Vidíte, že čas zaměření je 1,9 sekundy, že to je opravdu blesku rychlé. Sklopení děla je také super, minus 12 stupňů, takže veškeré takové to vykukování přes kopečky, to je něco, co rozhodně s tímhle tím strojem byste měli absolvovat. Zdvih děla 25 stupňů, takže opět velká paráda. Co se HPK týká 900, myslím si, že mohlo to být rozhodně horší. I tak, když to obrátím, vy máte papírový stroj. To znamená, vy stejně co nejdelší možnou dobu se snažíte ta hápka si udržet, abyste pak mohli tradit ke konci. Kapitola uzavřena. Mobilita, no je to střední tank, já jsem naznačil, že to není dvakrát rychle a je to tak 48 dopředu, 20 dozadu, respektive díky plnímu vylepšení, jinak v základu je 18. Jako mně se zdálo, že ono to rychle dostane se na tu maximálku, a docela si udrží tu rychlost i v nějakém terénu, ale prostě ta maximálka vás limituje, to je jasné, tam není potřeba nic hledat. Jinak jako pohyblivé to celkově je, i to otáčení věže podvozku, mně to přišlo, že v pohodě, no tak jako není to žádný fofrklacek, ale svoje si odvede. Ta maximálka, to je to, co by tomu slušelo, aby to mělo více, no třeba těch 52, 4, 5, něco takového. Je to zkrátka znát. No, maskování, jak vidíte, to není žádná hitparáda a prostě svítíte, hotovo, tečka. Není potřeba to rozvádět. Dohled 370 metrů v základu, pokud máte reberatory ve zbraně jako já, ostříží zrak, prostorovou představivost a máte ještě ventilaci v primárním slotu, máte optiku, tak se dostanete na velmi pěkných 450 na metru. Nevím teďka, jestli tam má do toho, co promluvat, ještě plný vylepšení, ale myslím si, že ne. Zkrátka 450 na metru, to znamená více, než je ta spotovací vzdálenost, což určitě oceníte. Samozřejmě s kolou je to nějaký 471 nebo 6 nebo něco takového, takže na takové ty prochorovky, malinovky, redshirey, westfieldy, to si určitě tu količku dopřejte. Spotřebáky, už jsem o nich trošku něco naznačil. Když nebudete mít kolu, tak určitě ta klasická trička, obranářská sada, lékárnička, automatický hasičák vám stačí. S tímhle strojem jsem nehořel, takže možná, že klidně druhou parvajnanskou sadu, ale nechytejte mě za slovo, když budete hned třetí bitvu hořet. Munice. Máte je celkem 71 kusů, já abych to měl krásně kulaté, tak jsem tady dělal jedno Hčko, jinak to Hčko prakticky nikdy nevyužijete. Základ jsou APčka, letí to pomalu 792 metrů za sekundu, APCRka 990 metrů za sekundu, takže trefit něco za pohybu, musíte to dostat do ruky, ale dá se, no. Dá se, ale samozřejmě mohlo by to být lepší. Základní munice vůbec nic nestojí, 96 kreditů, takže můžete střílet jako šíleně a stejně jste finančně vyzývaní. Mám tady 20 APCerek, co k tomu říci, no minimum, naprosto minimum 10, spíše 15, takový jako příjemný polštář je 20. Cokoliv nad to už si myslím, že je zbytečné goldění, protože vy když něco neprobijete, tak ani tím goldem většinou to znovu ani zkoušet nemusíte. Vybavení, už jsem o tom hovořil, venta
optika a stabík, což je super, že můžete stabík dát na tohle dělo a určitě to tam dejte, pomůže to tomu stroji. No a když chcete ten městský setup, tak bez optiky hodíte tam nabiják a jak si máte po starostech. No a ještě posádka, ta je pětičlená, bratři ve zbraní, jasné, opravy, maskování, proč by ne, ostříží zrak, prostorová představivost a kanonýr u střelce, protože vy chcete zapalovat ty tanky. Já jsem na tom měl trošičku smůlu, nějak se mi to vedle nedařilo, ale kanonýra určitě na takovýchhle tancích s takovými to děly byste měli mít. Co se týká polního vylepšení, upevňovací body z lehké slitiny, mám tady vylepšený výhled, minus 2% z velikosti kruhu zaměřovače, vyladění turbodmychadla, plus 2 km k maximální rychlosti couvání a plus 5% k rychlosti oprav podvozku. Celkově tenhle ten stroj, jak ho uchopit, jak ho hrát, když jste na topu, jste proti pětkám, případně šestkám, tak si můžete dovolit mnohé. Občas i něco odcinkáte, když ten pancíř na to těmi hodnotami nevypadá, ale ustřelíte dost také někoho DPMkem, rychle střílíte, samozřejmě trackovat nepřítele, pak ho retrackovat, to je pro vás také ideál. Pokud se objevíte proti sedmičkám, musíte čekat na svou příležitost, potom osmičky, no tak tam buďte zalezlí v díře a čekejte, jestli vám tam někdo nespotne nějakou artsku, Hellcata nebo něco takového, protože jinak si příliš neškrtnete. Pokud budete nějaký třetí v pořadí, tak ano, můžete dělat nějaký support, můžete třeba i spotit 451 metrů dohled, to už vám dává možnosti, no a kolikrát takhle přijdete ke spotting damage daleko většímu, než právě tím, že budete někoho střílet, protože v těch osmičkách tam jako si nikdo moc neptá a nenechá vás do sebe jen tak šít. Takže uvidíme v těch replayích, nebo vy spíš uvidíte, jak třeba k tomuhle stroji přistoupit, i když se podle třeba děla rychlosti pancíře nezdá dvakrát silný, nebo spíše se zdá slabý, no tak uvidíte. Teď už tedy čas na bitvy, nejprve mapa útesy, pětky, šestky, sedmičky, takže takový ten asi docela obvyklý matchmaking, no, vy nebudete zase jako dostat, takhle když dostanete osmičky, jich tam jenom pár, že? Ale ty sedmičky, ty uvidíte asi poměrně často. Jedna netrefa na T50-ku, jedu i přesto, že jsem pomalý a i přesto, že ta T50-ka by tady na mě mohla, jedu na ten střed a doufám, že budu co platný. Vypadá ten koláč strašně velký, jo, toho děla, ale není to nějaké prostě omezující, myslím si, že když nedrandíte na plný knedlík, tak vidíte, že ono je to staženo minimálně. Junu, jedna trefa, mám tam ještě asi za 3485, která tam vystrčila růžky a vůbec mi to nevadí. Že, víte, že pokus o treknutí Junu, ovšem jenom ho to trošičku naštvalo. Artina, no trefila. Artiny vám ubližují, to je jasné, ale to i když hrajete řekněme standardního Shermana amerického, tak víte, nebo nějaké to Easy 8 a tak dále, tak víte, Easy 2, tak víte, že artiny ty vám rozdávají neradost. Já jsem chvilku si chtěl počkat, jestli se tady někdo nevyřítí. Vypadá to, že ne, takže můžu zpátky prudit to Junu, ale samozřejmě nechci dostat nějakou ránu, protože těch 219 HP, které jsem přišel díky Artině, už to zabolelo a těch HP nemám na rozdávání. Jak jsem říkal v garáži, prostě držet si ta hápka ke konci třeba tradit, to samozřejmě lze. Tak P43 bis, jedna rána, druhá rána. Vidíte, že snažím se mířit na to přední kolečko, abych ho treknul, ale s tím dělem počítejte, že potřebujete vždycky tak jako dvě rány na to, abyste někoho treknuli, v některých případech i více. P43, myslím si, že jsem někde tam v křáku, jako nebyl to úplně špatný myšlenkový pochod. Artina naštěstí také si myslí, že jsem vyloženě v tom křoví, ale možná jsem měl trošku štěstí, že to netrefila dál. Každopádně čekám na svoji příležitost. Tenhle ten stroj, hlavně když nejste na topu, tak je o čekání na příležitost. To dělo se vám odmění. Myslete na to, že nemáte žádný armor, vidíte, že Junu skončilo a teoreticky se tady pro mě otevírá nějaká možnost. Teď nevím, jestli jsem se spotnul. A tak nespotl. Tak P43 jsem myslel, že jsem tady, nebo že já jsem ji spotnul.
Čekal jsem, že bude zkoušet střílet, ale vypadá to, že už ne, takže mu tam sypu jednu, než si uvědomí, která bije, nasypaná druhá, za chvilku mám znovu nabito, třetí rána a čtvrtou už jsem nestihl, protože za dýmka se o to postarala. Rychle vycouvávám, protože Artina by mě tady mohla znovu věnovat pozornost, což nechci. Zároveň tady káve jednička na dodělání, 3, 2, 1, mířím, tak dobře, moje míření. OK, naštěstí mi nevěnuje pozornost, takže mám hned další možnost a to je 50. Hezky to tam zaplulo. A ještě za 125, pěkně takhle roll, tak fajn. To beru. Vidíte, že já jsem tady v podstatě střílel už po kolika? Po 4 nepřátelích. O tom to je, když se vám někdo naskytne, koho byste mohli trefit, tak ho prostě opruzujte, pručte tím, jak neustále střílíte. To je velká síla tohohle stroje, že prostě máte znovu a znovu za chvilku nabito. Tak hledal jsem tam místo na tu AT8, viděli jste, že předtím to tam bylo červené, oranžové. Přece jenom to pene s tou základní municí není to úplně něco, co prostě je na topu. Tak, za dýmku jsem si spotnul štuga, zkouším, střílím, ale zatím se neřeší, teď jsem se navíc spotnul. A ta osmička mě tady asi spotla pravděpodobně, nevadí, anebo možná štuk, on ten tank je docela vysoký, takže možná jsem koukal tou bradavicí, těžko říct. IKVčko, jedna rána, trefil jsem, štuk bohužel prudí, takže posílám mu tam jednu, treknul jsem ho a můžu střílet znovu, tohle to si samozřejmě užijete, když budete moc takhle ne tradit, ale prostě máte někoho spotnutého a můžete dávat jednu za druhou. No a samozřejmě si také užijete to, když můžete takhle někoho dole pod vámi drtit a on z vás vidí úplně nic a vy přece jenom to sklopení děla máte suprové, takže takhle jsem se nakrmil tou 3485 M-kou. Emil, jedna rána, druhá rána, samozřejmě bych nerad dostal za pětičento, ale zatím to vypadá OK a navíc má malé dělo, takže rychle lékárna a už stejně to nestíhám. A ještě Artina, že bych jí vrátil tu pozornost, kterou mi předtím věnovala. No, to tam budu zkoušet, ale spíš jsem si říkal, že odsud úplně na ní neuvidím. Takže není nic jednoduššího, než si popojet na ten další balkonek. Nechat ostatní, ať mi tu Artinu případně spotnou a ona určitě bude někde tamhle. A díky tomu, že mám rychlopalku a díky tomu, že mám ještě dostatečný počet nebo objem munice, tak to můžu zkoušet. Jedna rána, druhá, poslal jsem tam a teď tady už ten Crusader je, jedna rána, druhá, ještě to stihnu, těsně, i tak 3 kily, spokojenost. Ono se to kolikrát ani s tím M4A3 76 2TV nezdá, ale tenhle ten Amík, on tak jako chvilku tamhle, chvilku tohle, práce všeho druhu. No a nakonec tabulka vypadá docela příznivě, tak jistá první třída má tady velkou ráži spojence bratry. 2247 poškození, jako není to žádná raketa, to určitě ne, ale na to, jak ten tančík vypadá, nebo to dělíčko vypadá, jako tak, no hele, s tím se nic moc nedá. Samozřejmě je to o tom, abyste si hlídali hápka, samozřejmě je to o tom, abyste zbytečně neskončili rychle v garáži. Dáváte bacha na to, abyste zbytečně nezaplatili za své chyby, zbytečně neděláte chyby, hrajete double bush, snažíte se někoho spotnout, tracknout, nespotnout se, střílet odinut nebo jinak. No a nakonec to vyjde 3 kily a 1290 base expu. Ještě třetí část tabulky, 35krát jsem vystřelil, samozřejmě nějaké blindy tam byly třeba na tu Artinu a tak, no ale nejlepší na tom je, že když střílíte základní municí, tak vidíte, že nic to nestojí. Já jsem sice vystřelil 35krát, ale za munici jsem dal 3360 kreditů, takže vlastně vůbec nic. I bez záloh, když odečtu zálohy, tak jsem na 54 tisících kreditech čistého. 6,5 minutky to není, si myslím, že zlé. Měl jsem ještě skoro 1200 asistenci. No a teď si dáme co? Teď si dáme mapu Elhaluf a znáte mě, koukáte na mé recenze už nějakou dobu, tak víte, že se snažím vždycky v těch recenzích dávat i třeba ten horší matchmaking, i když i ten předchozí s těmi sedmičkami jako žádný met. Ale to nejhorší samozřejmě, co můžete potkat, to vidíte nyní. 6, 7 a samozřejmě i týry, 4 týry, 8. A vidíte, že já jsem tady udělal takovou jako blázněvinu na první dobrou, ale já musím říct, že mě se osvědčilo
s tímhle strojem prostě, když jste v těch osmičkách, já vím, že jde to trošku proti tomu, co jsem říkal v garáži, jo. Ale a neberete to úplně jako návodně, ale zkrátka ve výsledku se mi vyplatilo raději to rozjet a třeba nějak rozhýbat ten náš tým a vůbec tu bitvu, než v podstatě jako tak nějak čekat vždycky na příležitost. Ona dost často také nemusela přijít, pak nepřítel nás přejel a v těch osmičkách prostě už jsem si neškrtl. Tak já jsem toho mutanta takhle se snažil nějak jako vyvést konceptu, což se snad i trošku stalo, dal jsem 3 rány a osmička skončila. Tady experimentál, šup, lup, hotovo. Samozřejmě tahle ta hra nebo tohle ten play mohl dopadnout pro mě velmi špatně, velmi nedobře a také se to kolikrát i stalo, jo, najel jsem takhle někam, jasně dal jsem třeba nějakých 500, 600, 700 poškození a šel jsem od válu, ale také se stávalo, že ty bitvy byly docela dobré, třeba na značí jsem poskočil docela, měl jsem z toho lepší pocit než 10 minut někde prostě oxidovat za skálu a čekat, jestli se mi naskytne příležitost dát třeba jednu ránu. Tady vidíte, že na toho tygra, že bych měl zájem, ale on ten zmetek prostě míří na mě. Na mě, na tier 6. Oni ho tam ostřelují a on pořád míří na kravaťák. Já to nechápu, ale prostě tak to je. Takže sklopení díla využívám. Ještě bych měl nabít jednou, než on nabije. Rychle pryč. Zajedu si. Zase nekouká na mě. Šup, lup, jedna rána, druhá rána. Samozřejmě do téhleté heviny můžu i tou základní municí, což je hodně dobré. Dva killy. Jako v takovém matchmakingu už teď jsem se svojí šestkou, řekněme, se svému týmu vyplatil. Ovšem, stejný tank je jiného názoru, respektive z dálky by mě tamhle ten Amík také rád potrestal ještě Burza. Teď jsem měl hodně velké štěstí, že to skočil někam do pásu, takže se opravím bez použití sady a čekám, co se stane. Hory už skončilo, teď je tam ještě to sůčko a v této chvíli musím už přemýšlet trošku dopředu. Kam já se vrtnu a musím se hlavně rychle vrtnout, protože není čas ztrácet čas s tímhle tankem, který jede jak já nevím 45-48 za hodinu, tak vám, lomeno mě, se dost často stávalo, že jo, byl to stav přesně takovýhle 7-3, 8-3 a podobně. No jo, jenže ostatní mě předháněli a já zdaleka nebyl mezi prvními, abych dostřelil nějaké zakempence, nějaké artiny a podobně. Tam jsem se spotnul, ne, nespotnul, Burza mě nespotla, OK. Artina je tamhle, ta je za kopcem, ta je mě k ničemu, takže musím jet směrem dopředu a zkusím ještě tady něco udělat, jo? Protože jako dobrá je dva killy v osmičkách, ale máme jenom 900 nastříleno. To není nic extra. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že v tomto matchmakingu vy nebudete prostě mít 3000, 2500. Může se to stát, ale rozhodně to nebude pravidlem. Spíše bude pravidlem, že tolik mít nebudete. Čekám, jestli ten škorp vystřelí. On by si mě docela rád dal. Já mám 445 HP, takže on by mě sestřel, určitě by mě zničil tím jedním výstřelem, tak chápu, že to je něco, o co má zájem, ale já nemám chuť se nechat zničit, takže čekám. Škorp vyřešen. Teď tady je ještě SUS 52, pak je tam ještě někde ten Amík a je tam ta Burza. Celkem mě to nezajímá, hlavně jdu tady treknout třeba to sučko, jestli se zadaří. Tak, zbytečně jsem si to sučko nejprve loknul na auto-aim, ale teď už to drandí. No a mám alespoň nějaký assist, tady se podařilo schodit ty pásy. Sherman nahoře, Burza tady dole, a teď sledujte, jo. Jasně, je to červené, oranžové, teď teda weak spot, pořád nic, weak spot, až teď. Jo, mohl jsem tam mít třeba 2, možná 3 rány navíc. Nedá se nic dělat, samozřejmě kdybych nabil gold, tak také to bylo něco jiného, ale k čemu by byl takový premiák, kde střílíte goldem. Tabulka El Hellov, tankista druhé třídy, tentokrát bez nějakých medailí, jak je to možné? No, prostě bitva v osmičkách. Jo, chtěl jsem ukázat naprosto obyčejnou hru v osmičkách, víte, že jsem nenastřílel v podstatě nic moc. Zaujmou ty expy, jo. Tam je vidět, že hodně pomáhají ty killy, protože 948 base expů, jestli se nepletu, tak já jsem i s tímhle výsledkem skončil druhý na expy v našem týmu. Já myslím, že to nakrásně ukazuje,
jak vlastně se nepočítá s tím tankem, že by v osmičkách něco udělal. Stačí v podstatě něco takového, takhle je potřeba taky říct, že strašně moc nás přežilo a vidíte, že té 32 se nestřílal nic, šipka jako taky nic moc, takže nebylo kde brát. Ke konci, když si vezmu, že jsem mohl mít ještě řekněme 2-3 rány navíc, tak já bych skončil někde pod tím FSV, možná nad ním, takže by to zas tak špatné nebylo. Co není vůbec špatné, tak je pořád výdělek, i přesto, že jako nic moc nastříleno, asist nic moc. Bez záloh, když to odečteme, tak pořád jsem na nějakých 37-36 tisících kreditech čistého za 5¾ minuty v osmičkách. Já si myslím, že to beru. To byl tady M4A376 v akci, ve dvou akcích. Viděli jste, co je to za tank. Já si myslím, že pokud jste neměli problémy s šestkovými Shermany, tak s tímhle nebudete mít také problém. Nenabízí to nějak extra nic víc, sklopení dělá to má, to mají amici obecně, armor to příliš nějaký nemá, dohled se dá zajímavě vyboostit nakonec, rychlost to nemá, musíte přemýšlet kam najet, jestli tam najet a tak dále. Pak už se třeba nevyhrabáte z těch pozic, ale zase nemůžete být úplně daleko, aby vám ta bitva neujela. Vydělává to docela slušně, základní munice nestojí prakticky nic. Myslím si, že je takové jako vozítko, co asi nikoho nepřekvapí, ale ani v tom negativním slova smyslu. Za mě je v pohodě, metko pomalejší, to je jasné, ale to nikdo ani nečekal takového stroje. Takže to je asi tak všechno. Napište do komentářů, co vy si myslíte o tomhletom premiáku, jestli vás nějak jako zaujalo, jestli se vám s ním hraje dobře, pokud to máte, anebo jestli ho prostě přecházíte jako další nějaký takový méně zajímavý stroj. I to se může stát. Mimochodem ta kamufláž na něm, myslím si, že stojí za vidění. Tak to je všechno z této recenze, pokud pro vás byla užitečná, pokud vás bavila, tak budu rád samozřejmě za palec nahoru, jako vždy pod každým mým videem. No a stejně tak, pokud jste tady nový, tak odběr tím také nepohrnu. Mrkněte mimochodem do popisku také tohodle a nejen tohodle videa, je tam toho spousta užitečného, zajímavého nejen pro nováčky. Tak to je všechno, díky, mějte se, já se budu těšit u dalších recenzí a samozřejmě také mých replayů a recenzí či návodu z vodka.